nas ne ni zdá se mi, dokud neprobudím se ráno a se mnou moji démoni, hladoví po krvi. Oznamujeme vám, že v čase od 10. do pol 5. sa v lome Lietavská lúčka Lomza Bukovinské budú vykonávať trhacie práce.
všechno snadný, zdá se mi, dokud neprobudím se ráno a se mnou moji démoni, hladový po krvi. Územie ohrozené účinkom trhacích prác bude uzatvorené hliadkami a pred samotným odstrelom budú vyhlásené signály tlakovou signálnou trubou 30 minút pred odstrelom 2 dlhé tóny.
Jedna minúta pred odstrelom jeden dlhý tón. Sem tak vysoko, nebe není limit. Sem tak vysoko, nebe není limit. Sem tak vysoko, nebe není limit. Všechno snadný zdá se mi, dokud neprobudím se ráno a se mnou moji démoni, hladový po krvi.
Po odstrel a prehliadke miesta náloží bude vydaný ukončujúci signál jeden krátky tón. Všechno starný zdá se mi, dokud neprobudím se ráno a se mnou moji démoni, hladový po krvi.